Momentálně fotku s tvým chladným ksichtíčkem a padající dveře do lepkavé kaluže s myšlenčičkami vše různými. A zase pamětí postižený, zase spoutám přítí času a událostí. Zase a na věky, bez možnosti zapomnění, která mě svádí vůní renatina přetékajícího tuku. Bez možnosti úniku z království černé patafyziky. Aspoň si užiju té křivé malosti, kterou jsi mi připomněl. Rozkešná opice, sakra. Zase jen díky tobě cítím zrozsolovatělé okamžiky, jejíž třesem emocionální jsem. Nech mě je pamatovat a cítit, ať potáci v nesmyslí v prázdnotě, jako lístky trhacího kalendáře v ohni. Lovím tě tedy v paměti, abych dodal momentu poprašek lidského masochismu. Lovím tě a vzduchem se vznáší vůně horské Alpy techoucí z podpaždí popraskaného člověka, který mi přinesl tvoji zatracenou fotku. Jak skvěle je opájet se podzemní úzkostí z tebe. Opájet se okamžikem téměř ztraceným. A přece cítím, že vše, co se nyní děje tady na lavičce pokryté ptačími hovínky, v mých útrobách, kde továrny projektované rukou boží bojují proti výrobku žíznivého živnostníka, že v tento okamžik, kdy spojně skrze tvého otce pupeční štěrou nekonečnosti, skrze tvojí umoulanou fotku, skrze mojí neschopnost najít tě, skrze všechny cit, který ve mně znova narostlo, znova pozbude jakéhokoliv smyslu, jakmile zapomenu. Jakmile zapomenu, totiž zmizí úplně vše. Zmizíš ty. Zmizí domy, dveře, kanceláře, stoly, za kterými jsem seděl. Zmizí místo, kde jsem tě hledal, abych dostal zaplaceno posledními lehce zpracovatelnými věcmi tohoto světa, které mě po několik měsíců držovaly v houští zvuků a obrazů. A přece znovu cítím, že právě nyní a zde vše nabývá tvaru kruhu, který začíná a končí u tebe. Kruhu, který je nenávratně spojen dalšími a dalšími v magnetickém pohybu, kde proudíme po siločarách rozřezaných jantarových kapek. Že zde je místo studny, do které kdy padnou tisíce posledních kapek vody, aby znovu naposledy rozezvučely olejnaté prostory kolem. Ticho. Poslouchej ťapání hlubů v tiku, šprajclých vlážděné pastři. Ještě víc se sem ženou, slétají se na ochozený lep, stejně jako my dva se slétáme ze všech hnědými stoly vybavených koutů paměti na toto místo. Jako roztroušení po celém zamrzlém vesmíru ve střípcích chtíče, který tahá za provázky s lahodnými kousky našeho masa. Vracíme se zpět z vybledlého povolování křížem krážem časem, který pomalu upívá, nuří se jako potápějící loď do měsíčního moře. Zbývá už jen pár hodin a čím hlouběji nám uniká z dohledu minulost i budoucnost, tím více nás trhající se kalebánské nitky vrací sem do okamžiku plného všeho, co jsme zažili. Do času nyní, kdy zítra není. Do času, ve kterém jsme chtěli být. Do času, ve kterém jsme vším, čím jsme chtěli být. Do času, který dovoluje vidět jasně tebe. Vzpomínku na hrbatého krále. Zelenouký experiment doktora Mengeleho z jiné reality. Zlý zelenouký experiment se zlými nepřístupnými vlásky, které ti někdo snad doufá, že budeš chlapečkem ostříhal nakrátko.
Takže na mě hledíš jako had z obrázku v knize o hadech. Nenávistná rezavá hlava, do ní 2 důlky zeleného ohně, který musel tolik nenávidět. Tak upřímně nenávidět, že málem zrostéká celá přítomnost fotografie a jako kyselina leptá se až kamsi do středu, do stavu bez tíže, je snad tvoje nenávist, protože už nemá kam téct. Zmocní natolik, že vytvoří nové šílené slunce, jen aby tě v zápětí i s tvojí nenávistí vzala tma. Chápeš? Hladíš mě tím pohledem, hladíš mě fackami, které přilétají z davu, hladíš mě lopatou po hlavě, hladíš mě víc než víš, ničíš mě víc než víš, až doma bude klid, až tam se dopíšeme na poslední list zabalený v sulcu tajemným písmem navzdory veškerému smíchu. Navzdory veškerému smíchu, prosím pánové. Co se nám být? A nakonec se vždycky přijde. Pravidelná výměna záclon přichází, když dojdou. Když na to dojde, všechno pak hořkne. Naléhavá potřeba už není tak krásná, sice to cit, ale jakoby cizí hlas někoho jiného. Žádné příjemné probuzení jako předtím. Je to plíživá příchuť sklepa, zatuchlé vůně starých brambor, kde znovu postupně vězně okolním sám sebou nyní jsem. Jenže už když se mnou zůstaneme spolu přilepení jako noční můra ke spodnímu prádlu. Budeme se o sebe opírat zády a držet se za ruce ve světě bez ničeho. Ty budeš já a já budu tebou taky. V pádu kam si budem foukat, jediný šťastný. To my budem vítr, hýbají masou prázdnoty v pádu. My budeme sluneční elektrárna bez elektráren. Opření o záda bez odporu. Jediní spolu. Spojení dotyků do dokonalého vymazání okolí. Nahoru, nahoru, ahoj, ještě víc, ještě víc, ještě víc, ještě víc, už ne. Tak si jenom dohromady. Takže budeme pokračovat zítra. Tak si tady před sebe takovou. Tady dolů. Ale